Jsme u konce. Tohle byl teda opravdu brutální závod. A tak je to trošku nechtěný speciál. Protože jsem nebyl schopný dát skoro ani jednu překážku, tak jsem musel natáčet všechny lidi okolo mě. No jo, pas se dobře. Super Sarajevo bez pasku. Je Grefter třeba. A kde je Grefter? Nestihnu? O, bože moje žíly. O, děkuji.